Takže já lidi, já jsem Extron, vítám vás u dalšího videa s tím, že dneska bych vám moc rád představil hru Vintage Story, kterou vytvořili vývojáři, kteří pracovali i na Hightailu, což měla být alternativa Minecraftu daleko realističtější, na kterou celou dobu tady všichni čekáme. Každý svět, stejně jako v Minecraftu, tak je generovaný náhodně a obsahuje různé biomy, podobně jako v Minecraftu s různými surovinami. Můžete tam najít různé moby a to jak ty přátelské, tak i ty nepřátelské. Když si vytváříte postavu, tak se možná leknete vzhledu charakteru, protože jsou úplně jiný, než ve hrách, který nám jsou známý. Ale můžete si je upravit, aby vypadali vtipněji, aby vypadali hezčí, aby vypadali bojovněji, no prostě podle sebe. Dává to víc možností, než jenom kostkovaný já jsem si například udělal takovýhle charakter, který věřím, že mi je trochu podobný. Potvrdím si teda jeho skin a přesuneme se na výběr klas, protože tohle je další věc oproti třeba Minecraftu, která tady je. Můžete si vybrat povolání pro svoji postavu a to jí dává určité výhody. Jelikož si ve hře budete dělat brnění, máte tady například krejčího, na mechanické věci je tady borec hodinář a dále tady je povolání, který zvolíme my s názvem Mail Factor, který nám umožní získávat daleko víc surovin z nějakého proskoumávání, sklízení, a tak podobně, ale naše nevýhoda je, že máme méně životu a taky menší útok. To znamená, že na boj nebudeme tak schopný, ale to se vynahradíme tím, že získáme lepší suroviny a uděláme si lepší zbraně. A z toho budete nadšený. Za zmínku ještě stojí poslední povolání a to je lovec, který má bonus k získávání kůží a masa při lovu. A mimo to tak taky má lepší útok s lukem a umí si ho vykraftit. Stejně jako mail factor, tak dává horší poškození na blízko, ale mimo to tak dostává méně surovin stěžení a to my nechceme. Samozřejmě pak je možnost udělat si klasický základní charakter, ale já si myslím, že tohle povolání bude přesně pro nás. A dámy a pánové, tohle to nebyla načítací obrazovka, ale celou dobu už jsme byli ve hře a můžeme se pouštět do sbírání prvních surovin. Pokud budeme chtít lovit, tak můžeme házet kameny a tím dát docela dobrý damage na dálku, ale zároveň kameny můžeme položit na zem a když na ně klikneme dalším kamenem, tak si můžeme vyrobit první nástroje. Já si třeba udělám sekiru a takhle si z toho kamene získám. Já si teda rovnou udělám ještě kopí, všimněte si, jak to odpadne. No a teďka k tomu potřebujeme ještě sehnat násadu. Takže zničíme tady nějaký listí a vidíte, že už teďka nám z toho spadly klacíky, se kterými si můžeme dovolit vyrobit první nástroje. Crafting je tady vlastně podobný jako v Minecraftu, stačí prostě věci v 3x3 tabulce skládat k sobě, ale není to vždycky tak jednoduché. Potřebujete občas nějaké pojivo, to znamená třeba provázek, a nebo v případě nějakých kovových věcí, tak potřebujete kovat Dlinu, samozřejmě kovářský kladivo, potřebujete třeba brousit a tak podobně. Tuhle hru už jste mohli vidět na kanále Mac Citron Shorts, občas jsou tam bonusový videa z her, který třeba na hlavní kanál nevycházejí nebo klipy ze streamu, takže tady máte odkaz, určitě tam dejte odběr a určitě se podívejte i do popisku tohle videa, protože je tam opět odkaz na internetový obchod G2A s hrami jak na počítač, tak i na konzole, ale seženete tam i věci do počítaček, počítači, ale taky do domácnosti, protože tam toho mají opravdu spoustu. No ale tady už jste mohli vidět zajíce, co což budou naše první oběti při lovu. A ah, dobrý, dobrý. Doplaveme si pro kopí a rychle ho po něm hodíme znovu, jestli se nám to povede. Krása a máme první ulovený zvíře. Všimněte si, že tady zůstane a na jeho zpracování tak potřebujeme něco ostrého. Myslím, že by na to mělo stačit i kopí. Pokud ne, tak já si rychle budu muset udělat nůž. Protože je ten kámen velký, tak si z toho můžeme rovnou udělat takhle dvě čepele, ale opět si to budeme muset dát na klacík. No a s nožem už teďka toho králíka můžeme stáhnout z kůže a získat z něho taky maso. Chvilku to teda Trvá, ale vidíte, že se nám to povedlo. Maso je naše, kůže taky. No a samozřejmě, tak jsme získali náš první zdroj jídla. Mimo to, tak to taky můžeme prodat obchodníkovi, protože jsou tady i NPCčka a celkově v tomhle tom podle tvůrců Lovecraftem inspirovaném světě tak má být nějaký pozůstatek staré civilizace i s nějakými přeživšími a je jenom na vás, abyste to objevili. Takže není to jenom klasická přežívací hra, ale má to i hlubší význam. Tady máme další klacíky, ty se nám budou hodit na výrobu nových nástrojů, no ale co já bych teďka udělal je, že si natrháme nějaký rákosy a to bude zároveň tip pro vás, protože z rákosů si můžete udělat svůj batoh. Jelikož kromě toho, co máme tady dole, kromě toho hodbaru, tak nemáme kam dávat věci. O, jaký malý králíček, tohle to bude asi mládě, koukněte na něj, no tak to samozřejmě necháme. Ty jo, ty jsou rozkošný, no tak ty jsou ale fakt povedený. To jsem ani nepotkal předtím, ale myslím, že tady takhle máte i kačátka, no a samozřejmě i další zvířata. Já to možná budu dělat nožem, že to bude rychlejší. Když vykopete spodek, tak si můžete tyhle ty nebo neboli teď nevím, doutníky, jo, doutníky jsme tomu říkali jako malý, nebo rákos, zasadit i tam, kde se usadíte a budou vám růst. Aby se nám ale vešli do inventáře, tak si budu muset vyrobit sekeru a zahodit klacík, tak a pozbíráme všechno, co jsme natěžili. V tomhle je to trošku podobný i Don't Starve, že si vlastně berete sazeničky a doma si můžete zasadit tu danou květinu, kterou potřebujete. S tím, že zajímavost je, že vaši farmu budou taky napadat zvířata a samozřejmě si budou budou chtít vzít nějaký jídlo zdarma, takže je potřeba ji oplotit, to je taky velký rozdíl oproti Minecraftu. No a když se vám něco zkazí, tak z toho můžete udělat kompost na to, abyste mohli hnojit. Abychom měli trošku rozmanitější stravu, tak já tady zkusím nazbírat nějaký bobule. No a konečně prozkoumáme tuhle temnou věc, kterou jsme viděli nejenom tady, ale byla i tamhle vzadu za pahorkem, taky tamhle. A já vůbec nevím, co to dělá. Ale jenom vím, že když se k tomu přiblížíte, tak to vypadá jako nějaká temná nouda z Feed Beast, což byl Minecraft. Modpack, kde mimo jiné tak byly právě i magické módy na tyhle ty centra energie, které vždycky platili pro nějakou oblast. No a vy si to mohli skazit tím, že jste tam třeba dělali špatný kouzla, ale co to dělá tady, jestli z toho budou vyskakovat monstra, nebo jestli vás to třeba bude někam teleportovat, to těžko říct. Pokud se vám tahle hra zatím líbí, určitě dejte palec nahoru, protože já bych z ní moc rád natočil další video, takže jestli tady dáte třeba 3000 lajků, like, tak vám určitě tenhle ten lepší Minecraft moc rád ukážu a něco tady s váma i postavím. Protože tady se nejenom dají stavět věci z bloků, půl bloků, dejme tomu schodu, ale tady každý kousek, stejně jako když jsme dělali nástroje, tak si můžete vykrojit přesně podle sebe. Je to trošičku jako chisel mod nebo chisel and bits mod, dám vám tady ukázku. No a mimo možnosti stavění, tak je tady takhle roztiřený i crafting. Například pokud bych chtěl takhle, tyhle ty naše uh, rákosy, tak z toho nic neuděláme, ale pokud dám všude dva, tak už se z toho udělá košík. Tohle je úplně divná věc pro mě, protože opět to přirovnám k Minecraftu, tam prostě jak to naskládáte, tak to máte. No ale tady je rozdíl, jestli to tam dáte jednou, nebo jestli to tam dáte dvakrát. A třeba na ten košík potřebujete dvě vrstvy, abyste mohli unést další tři věci. Takže nyní můžeme něco nosit v inventáři. K dokonalosti nám chybí ještě ukázat si nepřátelé, takže se s váma rozhodně vydám dolů do jeskyní a ukážu vám, na co si tu máte dát pozor. Jinak vytěžit strom trvá tím déle čím je vlastně vyšší, řekněme, urostlejší, ale za to tady funguje takzvaný tri -kapitátor, jako kdyby z Minecraftu mod, který vám skácí celý ten strom. Což je úplně skvělý, že to takhle funguje, protože je to daleko realističtější. Když už jsme u toho, tak zase bych to s tou realističností nepřeháněl, nefunguje tady všechno, ale na druhou stranu, třeba teďka, jak mi nešlo vyplavat, tak to je stížení, které dává smysl. No jasně, že nejde vyplavat vodopád, ale může vás samozřejmě na nějakou dobu třeba zbrzdit, no a nebo vás omlátit o zem že jo, to dává smysl. Já si každopádně ten ten pohled ze třetí osoby vypnu, ale je tady taky možný a třeba konkrétně na nějaký záběry, protože podle mě tady v té hře díky té realističnosti, tak by se dali pěkně točit i nějaký minifilmy, tak si myslím, že to je krása. Stejně tak jsou krásné scénérie s nejrůznějšíma ruinama, protože jak říkám, tak jsou tady nějaký pozůstatky starší civilizace. No a ty můžete potom najít nejenom v tomhle biomu, protože tohle je nějaký náhodou vygenerovaný hornatý les, ale můžete to najít i na poušti, můžete to najít třeba na hliněné velké ploše. Vlastně já ani nedokážu popsat, jak moc rozmanitý terén tady je, protože tady to není, že tohle to je sněžná pláň, tohle to je travnatá pláň, ale tady je to všechno generované podle polohy na mapě. Když si trošku zaběháme, tak si už tady můžete všimnout jiných stromů, které tady rostou, zase jsou jinak křivé, mají jiný tvar koruny, no a samozřejmě je to tady daleko hustší, takže tady, kdyby vás měl někdo nahánět z nepřátel, v noci hlavně, protože to je tady asi nejnebezpečnější ze začátku, tak samozřejmě lehce se ztratíte a lehce někam zapadnete nebo nebudete moc někudy projít. Stejně tak tady rostou jiný plodiny, takže tady například máme asi borůvkový keř a mimo to, tak jsem našel a teďka v ruce držím mochomůrku, kterou určitě jíst nebudeme, ale jako houbář Čech, tak jsem si tady přišel na své. Slyšíte ten šum? Tak to rozhodně není kvalitou mikrofonu, ale to je změnou počasí, protože nám začíná pršet a i ten déšť je tady udělaný opravdu krásně. Jinak všimněte si na mapě, jakou štreku už jsme ušli a už tady, jak se ten terén mění. A to jsme zdaleka neproskomali všechno. Tohle budou asi hříbky, ne? Je to možná myšlený jako hříbky. a doufám, že to hlavně není jedovatý. Ježíš Maria, prosím tě, neber to kopím, jo. Vem to nožem normálně jako houbař. Neviděl jsem nikdy houbaře, že by chodil s kopím. I když občas teda, když se jako houbaři navzájem vyzbírávají houby, tak myslím si, že kopí by je mohlo odstrašit. No a co rozhodně vystraší mě, tak je tenhle ten most, pokud pod ním je někde troll, protože tohle to vypadá vážně luxusně. Koukněte na to. A tady máte ještě další Možná, že by tady třeba v tom podloubí mohla být nějaká bedna. Hele, tady jsou schody. Tady jsou zrovna vidět takhle schody. No jo, skutečně. A tady máme nějakou nádobu. Nevím teda, jestli to bude jenom na nějaký nugety. Aha, my jsme získali přímo tu nádobu. No tak to je skvělý, tak to určitě potřebujeme. Já se kouknu na mapu, jestli tady někde není vidět nějaká jeskyně. A vypadá to, že možná tohleto na druhé straně mostu by mohla být jeskyně. No jo, fakt, že jo. A tady bychom se mohli teoreticky dočasně ubydlet. No to je super, no budeme bydlet pod mostem. Samozřejmě s ohněm a s teplem a taky vlastně s možností něco si uvařit, tak to tady taky není jednoduchý, protože vy si vlastně musíte udělat naštípaný dřevo, hromádku z něho, přidat tam suchou trávu, třít o sebe klacíky, no a doufat, že to nějak dopadne, ale to si myslím, že už je potom na nějaký větší uh, práce za kamerou, abych tohle to připravil, protože tady jsme spíš proto, abychom si tuhle hru ukázali tak, jak vypadá, protože já si myslím, že pro hodně lidí je důležitý ten vizuál a už ty možnosti co jsem tady nastínil, tak buď vás to prostě zaujalo a rozkliknete si tu hru v popisku a budete chtít vidět další díl a nebo už vás ohněm rozhodně nepřesvědčím. Asi vás pro tu hru už nezapálím. Co to je? To je prasátko. No počkej, ale to je průšvih. to totiž jsou nebezpečný, hlavně teda, když mají salátka, což tohle nemá, ale provokovat ho nebudeme, protože nechci umřít takhle daleko od spawnu. No super, Bezva, a co se ty klokan? No ta hlava tak vypadala, ale myslím si, že to tělo bylo lamí nebo možná oslí, těžko říct, co to bylo. No bez vat, teď jsme ještě někam spadli, úžasný. Tady už přichází noc, kež bych si měl o co zapálit pochodeň, ale všiml jsem si na mapě, že kousek odtud je nějaká budova, alespoň to tak vypadá a tam bychom se mohli jít na noc schovat. Slyšíte to, tady jsou slepice, ty jo, asi to moc neuvidíme takhle pod mě, ale na kaši by z tohle určitě měl radost. Koukejte mu poslat tohle video. No opravdu, ty jo, fakt je to budova, koukejte na to. Tak jo, půjdeme se podívat dovnitř, jestli tady je obchodník nebo někdo, prostě někdo, u koho bychom se mohli schovat a koukám, že tady má i bednu. Nic v mě sice není, ale dočasně bychom se tady mohli ubydlet my a schovat si tady věci. Tyjo, tak teď jsem se tě ale megalek. Co na mě takhle vyskakuješ, ty dětku? ty jo, on prodává kalhoty. No tak to je skvělý, tak jako kdyby mě chtěl sundávat kalhoty, tak by to bylo daleko horší, ale koukněte na ty věci. No skvělý. Dámy no, a pánové, já si myslím, že tohle jako ukázka ze hry Vintage Story, tak stačí. Našli jsme si místo, kde bychom mohli přebývat. Máme tady obchodníka, se kterým bychom mohli obchodovat. Teoreticky tady máte klip, kde se mi povedlo ho i zabít. Mohli bychom to tady obsadit a dál si hrát bez něho, udělat si tady farmu, protože určitě tady poblíž jsou nějaký zdroje vody. No a proskoumávat vše možný ruiny, které s nám tady rýsujou a jeskyně, na který ale už potřebujeme zdroj světla, který bychom vlastně mohli vzít tady obchodníkovi. Koukněte na to, tady má takhle celou lucernu dokonce. Škoda, si to o to nemůžu zapálit, to by bylo úplně skvělý. No ale každopádně, uh, já si myslím, že když by mít lepší vztah, takže to klidně půjde. Děkuji vám za zhlednutí tohle z toho videa, jestli se vám líbilo, určitě palec nahoru a můžeme si ukázat z téhle hry víc. Když dáme 3000 palců nahoru, rozhodně bude další díl. Mějte se pěkně, pokud chcete, koukněte se tady na Real Geek, protože tam najdete trička, náramky, polštářky, hrníčky, mikiny. No a právě polštářky a mikiny, tak jsou teďka v doprodeji. Mikin tam je posledních asi 15 kusů, od nějakých velikostí už třeba jenom 4. Nejvíc je tam XS, protože prostě moji fanoušci jsou velký, takže XS tam ještě jsou, ale kdo máte M, -ko, tak ty už tam jsou jenom 4, takže rozhodně potom skočte. A stejně tak k tomu přidejte i ten polštářek, který má dva motivy, takže jsou to vlastně dva polštářky v jednom. Na jedné straně nový motiv, a na druhé straně náš původní motiv z roku 2014, který už na ničem teď nebude. Takže rozhodně objednávejte. Teda to vás samozřejmě nenutím, ale jestli chcete a můžete, tak určitě pořizujte, protože se snažíme ty věci mít kvalitní. Třeba tady je ten tisk krásně v té látce, aby to nebylo jako samolepka nažehlená na tom a dá se na tom teda suprově spát. A mimo to, tak se snažíme, aby ty produkty byly v porovnání s so ostatníma youtuberama levnější. Já doufám, že mám nejlevnější aktuálně na Real Geeku, aby tam prostě ta provize sice byla menší, ale abyste si to mohli pořídit každý, kdo chcete, a nebo to pořídit někomu, koho máte rádi, když má na rozky, když se blížejí Vánoce a tak podobně. No a hlavně to jsou taky veselý motivy, které dělají radost a decentní v případě triček, který nebudějí nějak pozornost. S tím, že je to pojatý spíš jako značka a podpis mě, tak máte tady za krkem, ten je totiž jenom pro vás, nemusí to na všechny strany křičet, že mě sledujete, ale bude vám to dělat radost vždycky, když si to budete oblíkat. Tak jo, tohle je pro dnešek všechno. Děkuji za sledování. Uvidíme se u dalších videí. Jestli chcete, koukněte si tady i na vedlejší kanál a uvidíme se zase příště. Mějte se krásně a čau, čau.